Já se jich zeptám. Jaro toho roku nezačínalo pro Malou Stranu příznivě. Počasí bylo pod psa, ještě po první dekádě května trvaly noční mrazíky, muselo se topit a lidem nebylo do zpěvu. A byl zavřen hostinec u Kocoura, údajně za účelem adaptace. Ve zbývajících hospodách panovala nervozita, lidé se na sebe utrhovali pro slovíčko, zhora od hradu doléhaly znepokojivé pověsti, a slunné, teplé dny ne a ne přijít. Dobrý den, jak to bylo, prosím vás? Bohužel, pánové, tohle je stůl štamgastů. Já na něho jebem. Dajme postojačky. Dobré odpoledne, paní Elo. Je zde volno, sousede? Pro vás vždycky, paní Elo. Myslím, že jste dobrý den. Čas. Ale počasí, co? Jo, to je. Ale ono v teple a s dobrým pivem se dá přežít všechny. I socialismus. Ne, já už ne, díky. Já mám nějakou práci. A sakra, práce. Tak vy si dáte, ne? No určitě. Já práce? To snad nemyslíte vážně, pane Georgi. Víte, pane Motejle, existují činnosti, které i v tomhle režimu mohou přinášet velký potěšení. Běhat za ženskýma, to je jediná věc, kterou vy dokážete. A jedna z mnoha, kterou vy nedokážete. A pochybuju, že jste v tomhle směru něco dokázal, když jste ještě býval při síle. Nashledanou, sousedé. Vidím, Brečnajdre, že se u vás fasovaly nové kravaty. Dej mi taky jednu. Nedám. Když budeš poctivě pracovat jako já, vyděláš si na ně taky. Říkáš poctivě, jo? Říkáš, že u nás si může bagrista vydělat stejně jako tajnej. Ty jsi to slyšel. Ahoj. Ahoj. Miláčku, dneska můžu jen na chvilku. V 5 musím být doma. Je tam hrozně. Já vím. Nápis na prezidentský vlajce vůbec není vidět. Cože? Pravda vítězí ani dalekohledem. Tak pojď. Vysvětli mi jednu věc. Jak je možné, že v té válce o Falklandský ostrovy jste na straně Argentiny, když tam vládne fašistická chunta? Jaký Falklandský? To je přece Malvinský ostrov. A od kdy? Když to začalo, tak byly ještě falklandské. Dobré bylo, jdeme. Můžu zaplatit, prosím vás? Jo. 4 kousky, jo. Ale dej mi Spartu a my tě necháme na pokoj. Nedám. A už jsem ti jednou řekl proč. Já jsem radši nepustil sednout toho kečkeméta. Čo si to vravel, ty chumaj? To je těba kečkemet. Bažte radši na stojku, ať vám někdo neukradne hrát. Ještě čo? Pojď na chvíli von.
aby chodil. On jděte vy. Nemám vás vůbec rád. No pojď, keď si taký frajer. Sám vyzeráš jako kečkemet. Mám vás doprovodit, pane Václave? Není třeba, pane Václavík. Zůstaneme sedět tady a hotovo. A ty? Čo sa miešaš? Nelúbi sa ti voľačo? Mně se nelíbí hodně věcí. Hlavně to, že dnes může sloužit u hradní stráže kdejakej pidižvík. Co to žvaníte? Jsem já snad nějaký pidižvík? Hybajte von, my vám ukážeme. Tak dost. Vypadněte, nebo si vás zjistím. To on si začal. Začal mu nadávat, že je kečkemet. Už ani slovo ven. Ty tedy vážně umíš zkazit každou legraci. A ti vojáci navíc byli v právu. Kde pak máš pána? Nikdo tam není. Nikdo, komu by to zvíře mohlo patřit. Žádný stopy, miláčku. Hlavně žádný stopy. A vůbec, kolik je hodin? Sakra práce. Co bude s tím psem? Sakra práce. Čekej, něco dostaneš. Běž ven. Pojď sem taky odebej se. Pojď sem. A jdeme ven, a jdeme ven, a jdeme ven. No a je to. Sakra práce. Kde je? Co jste s ním provedli? To jste lidi? To nemáte kouska srdce? Tak dáš mi tu cigaretu, nebo ne? Dobrý, ne? Máme ten drát? Petr ho šel hledat. Ten tak něco najde. Nemůžu nic najít.
Takže je to na tobě, Márinko. Chudák Jeníček. Ale na druhou stranu si říkám, pořád je lepší, když má ty spalničky teď, než kdyby je měl jako dospělý. To snad chápeš, ne? Jo. Buldočci jsou velmi inteligentní. Já jsem měla buldočka ve svém druhém manželství. Nebo to bylo ve třetí? Na tom nezáleží. Ale každopádně to bylo nejkrásnější manželství s tím psem. Ale to je všechno ještě nic proti tomu, jaký potíže má ve školce Maruška. To bys nevěřil, co je dneska všechno možné. Co je ti? Co, nic mi není, pojď, dělej. Elo, Kuba potřebuje kus drátu. Márinko, já ale doma žádný drát nemám. Ale Kuba ho potřebuje. Tak víš co, zeptej se u sousedů naproti a odvolej se na mě. Paní Elo, jak dlouho ještě budete mít ty loutkaře u sebe doma? Tuhle neděli už bude představení. Doufám, že se všichni přijdete na doktora Fausta podívat. Cože dneska tak brzo, pane Motejl? Snad jste si nevzal příklad z pana George. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Loni touhle dobou jste si dal jedno od cesty, cože letos nic? Ano, ale to už bylo venku jaro. Aha. A jinak? Jako vždycky. Napište mi to. Naschledanou! Já si nenechám líbit žádný srandičky. Já ti ukážu, kdo je při síle a kdo ne. Robečku, pitome. Pánové, dejte to za remízu. Připadne mě jak nějaký rumcajs. Jste svědkem. Tak už dost, to stačí. Účet je vyrovnán. Pane architekte, pojďte. Pane docentu, vy nevíte, co se včera stalo? To se přeci nedělá přepadat sousedy. No jistě. Tohle pan Motejl se na mě vrhnul ze zálohy jak nějaký šílenec. No, to se přece ve slušné společnosti nedělá, tohleto. Dobrý den. S fízlem já u jednoho stolu sedět nebudu. Co blázníš, Václave? Hele, Anto, a navíc je ve službě. A fízlové ve službě nemají co chlastat po hospodách, na to jsou předpisy.
půjdeme radši do kuchyně. Co to do tebe vjelo? Sedláček je nejslušnější policajt v celé Praze. Nemáte to jednoduchý. Přitom ten tajnej, ten Prečnejder, nebo jak mu říkají, ten je u jejich stolu pečenej, vařenej. Ale toho tady všichni považují za neškodnýho blbá. Co pak já za to můžu? Já to říkám pořád. Nejlepší způsob, jak se s nima domluvit, je obušek. No dobře, tak Sedláček asistoval při domovní prohlídce u tvého známého. No a co? Byl zrovna ve službě a jít tam musel. Co musel? Nikdo nic nemusí. Vácáš nesmysly, Václave. Dneska každý něco musí. Třeba psát stupidní detektivky ve stylu socialistického realismu, co? Ale mě vynech. Ty než jsi začal dělat na bagru, tak si v divadle stavěl kulisy pro hry, z kterých bylo taky nablití. To si taky musel. Elo, Kuba potřebuje vrtačku. Marinko, já žádnou vrtačku nemám. Jenže Kuba ji potřebuje. Sousedé, nemá někdo z vás vrtačku? Milá slečno, tady paní Ela projevila mimořádnou laskavost, když ty vaší partě zapůjčila svůj pokoj pro jakési pimperlové divadlo. Teď se musí obětovat a trávit veškerý volný čas v restauraci. Musíte ji obtěžovat i tady? Orcimi, Sedláčku, zdališ ty si se svým údělem spokojen? Ne. To nemá cenu. Nemohl ses na to aspoň trochu podívat. Já to umím. Akorát v tomhle místě se vždycky zaseknu. Pauza. Víš co? Skoč pro pivo. Orcimi, Sedláčku, zdališ ty si se svým údělem spokojen? O, nejsi spokojen. Dost, už vím. Orcimi, Sedláčku, zdališ ty si se svým údělem spokojen? Nejsi spokojen. Marinko, jak je to dál? Pojedeme, soudru. Orcimi, Sedláčku, zdališ ty si se svým údělem spokojen? Opakujte to ještě jednou. No? Orcimi, Sedláčku, zdališ ty si se svým údělem spokojen? Ale nevím, co následuje. Za to já vím. Se mnou. Jdeme. Pozor, pes! Nejsi spokojen. Jak bys také mohl být, když dnes není spokojen ani sám král? Co s ním? Na záchytku. Sakra práce. Proč ho sebrali? Tak vidíte, že jsem měl pravdu. To jsem teda zvědavý, jak toho Fausta bez něj dokážou sehrát. Ten fízl, to je ale nepřítel kultury. Nejsi spokojen, jak bych také mohl být, když dnes není spokojen ani sám král. Mefistofl, ty pekelná furie, zavolej mi sem mého Wagnera, by mě přistrojil. Já bych se rád podíval do jiné země, neb jsem slyšel, že král portugalský zítřejšího dne bude konat velkou radovánku, při kterémž to pajlágru bych se rád vynalezl. Vypadni.
Cože? Ven! Nějak mě z toho fízla rozbolela hlava. Radši půjdu. Mám vás doprovodit, pane Václav? Ne, není třeba, pane Václavíku. Naschledanou zítra. Tak naschledanou. Abych pravdu řekla, už se těším, až se po neděli s tím divadlem vystěhují. Skoro se začínám bát. Prosím vás, a čeho? Včera instalovali jeviště, nad portál namalovali čerty. Já mám v tom pokoji svou postýlku a když si lehám, tak mně připadá, že se ty bestie na mě sápou. To máte z toho, paní Elo, že jste taková jemná a citlivá duše. Děkuji vám, sousedy. Láska. Já bych byla velice ráda, kdybyste mě po zavírací hodině doprovodil. A pane Antone, co kdybychom se ještě někde zastavili na skleničku? Šel bych rád, ale brzy ráno vstávám. Myslel jsem, že máte svobodné povolání. Ano, ale každý den si nařídím budíka na 6. Vstanu, zapálím si, stoupnu si k oknu a pozoruju, jak venku pracující spěchají budovat. Považte, pane docente, že někteří dokonce utíkají. Neuvěřitelné. Víte, jak sladce se potom spí do 10? No, to je přece... To je kruté. Opravdu? Ale od koho? V okolí města Khorramshahr pokračují prudké boje. Válka mezi Iránem a Irákem je obžalobou především těch, kteří zámoří připravují tato krvavá dobrodružství. Argentina potvrdila, že Britové opět ostřelovali přístav Puerto Argentina. V Británii se zatím šíří hlasy o tom, kolik by se za tento válečný výlet dalo vytvořit pracovních příležitostí. V Maputu soudruzi Vasil Bilak a Joachim Albertuši Sánu zahájili oficiální rozhovory mezi delegacemi Ústředního výboru komunistické strany Československa a Ústředního výboru Mozambické osvobozenecké fronty Frelimo. V Termezu byl slavnostně otevřen nový most, který přes řeku Amu Darju spojuje Sovětský svaz s Afghánistánem. Na mítinku vystoupil Babrak Karmal. Zdůraznil, že je důkazem skutečně internacionalistické politiky Sovětského svazu. Dobré ráno. Vaše pomoc se ukázala neobyčejně účinnou. A teď už hrajeme našim pracujícím do nového dne. Už se tolik nebojím. A doufám, že se to bude den ode dne zlepšovat. Paní Heleno! Chci někdo zkusit tě ublížit, vy. Ty by si to nevzal, Mirku. Ty přece máš rád psy, ne? Hele, já mám 2 vlčáky. Ty by ho po obědě slubli jak malý. Což takhle, pan spisovatel Pecka? Milá paní Elo, za každou svou knihu jsem měl trápení se státní bezpečností a proto jsem odložil pero. A toto zvíře ve mně probouzí ty lepší stránky mého já se obávám, že bych se znovu dal do psaní. Ale konec svého života bych chtěl strávit v pokoji a nikoliv někde za mřížemi. No tedy, tomu říkám alibismus. Já bych tomu říkala rovnou sobectví. No, dovolte. Zdravíčko, dobrý den. Dobrý den. Co tu dělá princ?
Snad se pan Pulec nedal zas napětí. Vy toho psa znáte, pane Emané? No určitě to je princ. A kde má pána? Přišel sám. Možná, že se zabije. A tak to já ho panu Pulcovi odnesu domů. Víď, třeba ho už někde hledá. Pojď hezky, pojď, no. Já vám to takhle podám. Děkuju, děkuju. Přijďte a platí. Prosím napsat. Naschledanou! Naschledanou! Tak, přátelé, dá si ještě někdo něco? To není princ. Sakra práce. No ale, pane Pulec, když už máte jednoho, tak že byste co? Ne. Dal jsem mu svoje vodítko. Je úplně nový. To je ale nelida, co? Prosím vás, čeho se chcete dožít od polepšeného alkoholika? No jo. To je celý kukl jednomu čokolovi. Prosím. Co kdybys ho vzal k sobě? Co já? Ano, ty. Jsi sám, nudíš se. A vyhledáváš různá dobrodružství. Ten pes by tě trochu zaměstnal. A když si do toho bytu sotva sám vejdu. Protože ti skoro celý byt zabírá postel. Klidně bys jí mohl polovinu odříznout. Cože? Řezat postel? Nikdy. Já bych si ho vzal domů, dokud se o něj nikdo nepřihlásí. A co, když se nepřihlásí nikdo? Tak bych si ho nechal natrvalo. No, tak pane Motejl, za tohle zasloužíte pochvalu. Jednu hladinku. Ponížený služebník, jejich vzácné auditorium. Za dnešní navštívení pěkně děkujem. A až bude naše libost, tak si zase Fausta zahrajem. Kašamr, hamr, kašamr, dir, šťastnou dobrou noc jim vinšuju. A toho času také jaro konečně převzalo vládu nad obcí podle nezvratitelných zákonů, které stanoví, že každá, i ta sebedelší zima musí jednou skončit a že po každém prosinci přichází máj. Žorži, jak to, že ten budík nezvonil? Má stržený péro, já ho moc nepoužívám. Přijďte na hospodě, děkuju. Nači? Jako, že přijdu pozdě v práci. Nemohl bys mi počít na taxíka? Stačí. Stačí, vrátím. Díky. To je dobrý. Čau. Až mi budou šarži dávat, holky poblednou, budou
se chtít za mě vdávat všechny najednou. Já jim ale kývnu jemně a pak půjdu dál. Jednou totiž bude ze mě generál. Dobrý den, pane architekte. Už jsem na vás čekal. Jo? Tak, tady prosím jeden podpis. No, to už umíme. No. Tady. Děkuju. Pan architekt. Dobrý poledne. Měl byste si nechat spravit ten váš podělaný záchod. Už mi to pomalu teče na hlavu. Tak, Já jsem na rozdíl od vás pracující člověk, takže to vy asi nevíte, co to znamená, že jo? Budu si na vás stěžovat na OPBH. A podobně. Žorži! Žorži! Ahoj. To je krásný tě zase vidět. Vypadáš výborně. Jo. Představ si, že mě svlíkli úplně do naha. Vezla jsem ti nějaký knížky, ale oni mě sebrali, že jsou závadní. Měli jsme zpoždění, ale ten pilot to dohonil. A otravovali mě akorát ty celníci. Tak jdi dál. Oh, až to tady moc pěkný. Tyhle věci u nás jsou teď strašně drahý. Ale je to hrozně velký a nepraktický. To je akorát tak dobrý pro sběratele, no, těch... Starožitností. Jo. Tak. A teď už se nikam nehnu. Pošleme pro něco dobrýho na jídlo a budeme si povídat. Jak pošleme? No, máš přece telefon. No to jo, ale tady nejsiš ve státech. Tady je reálný socialismus. Promiň, zapomněla jsem. No tak mě vezmi někam, kde to máš rád. To jsi mi snad udělal schválně. Co, já to tady mám vážně moc rád. Co je to? Co to tak? To je takový zvyk, když přijdeš do hospody, tak si dáš pivo, ne? Podívej se, v čem to mají. Je to strašný vzduch. Pojď pryč. No, nebyl mě, tak přece tady nenecháme. Já myslím, že máš hlad. Můj táta chtěl, abych to vyfotila. Kdo tady asi teď bydlí? Nováček. Tady ten zvonek bejval náš. Blázni, co děláš? Proč? Chci si s nima promluvit? To je bezvadný nápad. Budu štěstím bez sebe. Hledáte někoho? Ne, promiňte, spletli jsme se. Ale proč? Vždyť jsme tu správně. Ahoj, Georgi. Ahoj. Ahoj. Pár fotek na památku, nechceš? Koukám, že jsi spořídil nový kanon. Já v tom nemám film, dělám teď na novém kalendáři. Tak jsem se musel malinko dovybavit, to jí znáš? To je fotograf Tomek, moje žena Linda. Dobrý den. Dobrý den. Těší mě. Nevěděl jsem, že máš tak sympatickou ženu. Díky. Ale asi dlouho mít nebude, viď? Nemohl byste nás vyfotit? Ale jo, jistě, samozřejmě. Milé rád. Jenom se hezky usmívejte.
Žorži? Já jsem se rozhodla, že se s tebou nerozvedu. Alespoň do té doby, než tě dostanu tady z toho pekla. Slyšíš mě? Žorži, nech toho, když si chci s tebou vážně promluvit. Nech toho, když se s tebou chci vážně milovat. Ty se tady ničíš, žiješ za mý peníze. Já ti to nevyčítám. Pro mě je to maličkost. Mohla bych ti sehnat v Americe dobrý místo. Nebejt toho, že jsi se sem vracel, mohl už si dávno dělat kariéru. U nás totiž vždycky bývalo dobrým zvykem chodit na pohřby aspoň těm nejbližším. A já nemůžu za to, že mě pak za tebou nepustili. Já vím. Já ti nic nevyčítám. Já tě odsud dostanu. Ale Lindo, já nechci, aby se odsud dostávala. Jak jsem si tady zvykal, jinde bych asi žít nemohl. Tady něco kape. Jo. Aspoň ji nebudu muset zalejvat. Máš tu pěkný výhled. Vypadá to moderně. Technicky. Myslíš tohle? To je to nejhorší, co jsem kdy viděl. Lindo, jak jsi říkala, že ty peníze jsou pro tebe maličkost, tak pro mě... No už nic neříkej. Já udělám pro tebe to nejlepší. Zařídím všechno. Tak ahoj, brzo napíšu. Dobrý den. Dneska už je 15. Tohle není z Ameriky, ale z Prahy. Do vlastních rukou. Asi nějaký předvolání nebo moc. Jo, pardon. Pane Rák, počkejte. Dělejte něco s tím záchodem. Už mi to skoro teče do postele. Naschledanou. Tak si tu postel šoupněte jinam. Místa tam máte dost. Máte snad málo nadměrných metrů? Už jsem na vás podal stížnost. Víte, jaký je problém sehnat instalatéra? A vůbec vy si tak můžete na něco stěžovat. Zrovna vy! My víme stejně dobře jako vy, že ten váš pracovní poměr u té aranžerské firmy je ryze formální. To je jako to razítko v občanském průkaze. Jako by ani nebylo. No nedivte se. To, že nikde nepracujete a žijete na cizí účet, nevadí jenom nám. To může vadit i lidem z vašeho okolí. Vašim sousedům třeba. No, to chápu. Ale já mám pro vás řešení. Podívejte se, vzhledem k tomu, že vaše manželka je americká státní občanka, existuje tady vážné podezření ze špionáže. Z toho důvodu je ve vašem vlastním zájmu, abyste urychleně opustil republiku. V opačném případě to pro vás může mít velmi neblahé následky. Stačí, když vyplníte tuhle žádost. Patříte do našeho obvodu? Ne, chci se na něco zeptat paní doktorky. Můžete se klidně zeptat mě. Tak co se tu děje? Ahoj. Žorži, to je v pořádku, Jiřinko. Můžeš jít na oběd. Potřebuji nějakou nemoc. Neschopenku, aby na mě nemohli. A já myslela, že jsi ke mně přišel léčit zlomený srdce. Proti tomu už jsem imunní. Tak zkusíme nasadit endogenní depresi. Víš, co to je? No, stačí, když se budeš tvářit stejně jako teď a každýho okamžitě přesvědčíš. Snad to zvládnu. Potřebuješ klid, pravidelné vycházky
A za 14 dní přijdeš na kontrolu. Hele, Žorži! Je, čau, ahoj. To se mi snad jenom zdá. Nechceš někam svíst? Ne, to je dobrý, já to mám kousek. No jo, my jsme vlastně teďka sousedi, viď? Jo. Já jsem tady koupil nedávno byt a teď ho dávám celý dohromady. Hele, nasedni, omrkneš mi to okem profíka, pojď. Ale to ne, to já přijdu někdy, až to budeš mít hotový. Ale pojď, zajdeme pak na pivo, pojď. Tak jo. A co teď vlastně dělá? Já nedělám nic, mě živí žena. Tak to máš teda dobrý. Ty jsi měl vždycky pekelný štístko. Já jsem zůstal u muziky. Dělám mi teď na kšeft, jinak je muzika mrtvá. A navíc já mám 150 000 v aparatuře, takže si na sebe holka musí vydělat. Myslel jsem, že jsi chtěl psát. Ale prosím tě, o tom ani nemluv. Já jsem od té doby napsal 7 románů, fakt. Ale už to nikam ani neposílám. Literatura je taky mrtvá. Tak co? Jak se ti to tu líbí? Jo, dobrý. Hele, a tady bych chtěl postavit velikou postel, něco jako letiště. George, nechtěl bys mi něco nakreslit? Já potřebuju dodělat patro a vymyslet koupelnu. Nezlob se, ale nechtěl. Promiň, já jsem se tě nechtěl nějak dotknout, ale myslel jsem si, že když teď nemůžeš dělat, aby ses jako nenudil. Každý den spím do 10. Nedovedeš si představit, jaká je to pohoda. Dělat takové věci prostě nemám zapotřebí už z principu, víš. Hele, a tady udělám přepážku, abych měl klid na práci. A nastěhuju tam všechny ty svý mašiny. Dobrý den. Dobrý den, pánové. Co se tu děje? Panu Antonovi přijali na Bernardově 17 a on si myslí, že je to úspěch. Myslím, že si vás někdo žádá. Jsem netušil, že se necháváte podporovat od mladistvých dívek. Tak nad hranicí zákona. To víte, každý se živí jak umí. Pojďte si napít, já na to čekal 10 let. Mirko, dej nám 2 fermenty. No jo, dneska máte velký den. Zařadil jste se, tak říkajíc, do struktury, akceptujete její pravidla a podle nich se řídíte. To je pravda. Ale taky je pravda, že jsem se nikdy nestylizoval do role ukřivděného disidenta jako někdo. A taky jsem nenapsal nikdy nic, za co bych se musel stydět. Jistě jenom, že jste řemeslník a píšete detektivky. Nikdy jsem se za umělce nepokládal. Sám vím nejlíp, že jsem řemeslník. Ale jako profesionál vám říkám, že opravdu nadprůměrných prací z té produkce, z těch samizdatů, který jsem přečetl, jich je opravdu pramálo. On totiž jakýkoliv morální postoj ještě nezaručuje kvalitu. Oni by se lidi vůbec moc divili, kdyby nastal taky žená chvíle svobody. Většina by se tím svým uměním ani neužila. No jo, ale to směšujete 2 odlišné roviny, což je demagogie. Každopádně jste se zařadil mezi přizpůsobivý průměr. Georgi. Ahoj. Ahoj. Ahoj, Mirku. Tak jsem si říkal, že bych ti možná přece jenom něco nakreslil. Ne, to ne. Jenom mě něco napadlo. Každopádně tam nic nebude, jo? Tak ahoj.
Dobrý den. Pane architekte. Tak. Jsem na vás čekal. Jo, tuštička. Díky. Jo, mám tady pro vás ještě něco. Americká ambasáda. Tušku. Jo, děkuji. Vaše manželka nás o vašem případu důkladně informovala. Mezinárodní situace sice není nejpříznivější, ale stále ještě platí pasus dohody o slučování rodin. A to je náš trumf. Kromě toho ani zdejší úřady neprojevily žádné námitky proti kladnému vyřízení vaší žádosti. Až bude podán, nemějte obavy, máte štěstí, všechno dobře dopadne. Jiřinko, běž se podívat, jestli už přišel ten seznam nedostatkových léků. Já vím. Myslíš, že se na tuhle nemoc dá získat invalidní důchod? Byli tady od bezpečnosti. Žorži, já jsem myslela, že se chceš jenom na pár dní ulejt. Můžu ti dát ještě na 14 dní neschopenku, ale pak už ne. Musel by se léčit u sebe na obvodě. No jo, naschle. Pane Antone. Dobrý den, pane architekte. Dobrý den. Chtěl bych se vám omluvit za ten výstup. Ale to nic. Mně tyhle věci nevadí. Víte, vlastně jste měl svým způsobem pravdu, ale já mám děti a chci žít jako člověk. Tady mi nechujte, prosím vás. Zdár, ahoj. Ahoj, třeba. Dej mě hrst. Jo. Dobrý kouří. Ahoj. Čau. Co tady sedíš takhle sama? Pohádali jsme se s Martinem. Už zás? Snad to nebude tak zlý. Doběhla jsem mu na usmířenou pro pivo. Co tady děláš? Už zase chlastáš? Člověk to veme z outrpnosti na byt, ono to přijde ožralý a nahý. Čů za jedna. Co tady dělá můj korbel? Jak jsi mohla dovolit na něj vůbec sáhnout? Co jsi to řekl? Já, že jsem u tebe nějaká čůza. Jo, největší čůza, co kdy malá strana viděla. Sakra lidi! Nedělejte mi z toho plovárnu. Jen klid, Mirku, to se stane. Ale, a když si sebou neveme? Srabičky. To si utřete. Ale prosím tě. Bebeč. Co? Co blbé? A kam teďka půjdeš? Nevím. Jestli chceš, tak u mě můžeš dostat dočasný azyl. Mě taky vyrazil z domova, ale to se jim nepovede. Nemůžou mi nic udělat. Hm? Víš, já si vždycky každý ráno pouštím rádio, abych věděl, jestli už se konečně něco nestalo. A vždycky mi stačí jenom malá chvilinka a já hned poznám, že se zase nestalo vůbec nic.
Tak a ven. Okamžitě vypadni. Ať už tě tu nevidí. Georgi. Vypadni. Georgi, prosím tě, nezlob se. Přece víš, že nemám kam jít. Já to všechno uklidím, prosím. Martin měl pravdu. Seš už mudlaná coura. Neruším. Chtěl jsem fotit, ale začíná padat mlha. Viděl jsem, že ještě svítíš. No tak pojď dál. Dáš si koňák? Jo. Slyšel jsem, že pojedeš do Ameriky. Kde jsi to slyšel? Už ani nevím, ale mluví se o tom všude. Víš, Georgi, my, co jsme na volný noze, my to máme těžký. Kdykoliv si vzpomenou, obviní nás příživnictví. Razítko v občance sice máme, ale prokázat nám, že žijeme z jiných příjmů, to je pro ně úplná hračka. Sazba 2-3 roky. V tvém případě ta Amerika, špionáž, to by hodilo nejméně 10. Jak v mým případě? Můj případ je v tom, že když já jsem chtěl, tak oni nechtěli. Dneska já nechci a oni mě k tomu nutěj. Já nechápu tu změnu po těch letech. Jsou prostě jako děti. Něco si zamanou a musí to mít. Bere jako děti, Georgi, nic víc. Tak já půjdu. Všimnul jsi taky, že v tom našem slavném městě už nejsou žádní vrabci? Jenom samý prašivý holuby a balkánský hrdličky. Samej parazit. Buď zdrav, Georgi. Určitě se ještě uvidíme, než odjedeš. Však se splnil sen můj holčičí. Víno, počkej. Chtěl bych ti něco říct. Nemám zájem. Promiň mi ten včerejšek, já to tak nemyslel. Teď je to jedno. Není. Teď já tě mám docela rád. Musím běžet, ahoj. Ano jo. Takže mizíš, jo? Musím. A kdy? Říkali, že to vyříděj co nejdřív. Já, chlape, ty máš kliku, že ti to vyšlo. Myslíš? Dík. No jasně, co tady? Tady je to čím dál horší. Tam na tebe čeká bourák, vila s balzénem nebo co? Ty jsi měl vždycky z pekla štízko. Marceli,
Dej nám sem láhev šampaňskýho. Šampaňský? No to se budu muset podívat, jestli tam vůbec něco takového mám. Mína šla včera k tobě? Jo. A co? Bylo něco? Co bylo? Ale co by bylo? Nic nebylo. Se bála jít domů, že ji nepustíš, nebo že ji zbiješ. To bych jí taky udělal. Jsi neviděl, jak mě zostudila? A teď proto pivo šla tobě, ne? Martine, to je hodná holka. Jo, ta je hodná, když nepije. Poslední dobou strašně chlastá. Všichni moc chlastáme. Ale mě už to nebere. No, nemá cenu. Já jdu domů. Čau, ahoj. Ahoj. No co je s tebou, Káčo, prosím tě? Pane Bože. Pane Bože. Pane Bože. Halo! Halo! Kde jste kdo? Pomoc! Pojďte se! Věc. Co je to věc? Heidegger rozumí věcí třeba džbán. Co je džbán? Říkáme nádoba. Něco takového, co v sobě může podržet něco jiného. Tím držícím u džbánu jsou dno a stěny. Toto držící je samo o sobě možno držet pomocí ucha. Bože, proč dnem i nocí netrestáš tu havěť člověčí?
tu zběř těkavou, hemejřivou, ty chrchle mazlaví, co z tohohle města vůbec z celého světa dělají peklo. Bože, jak jen se můžeš dívat na tohle odporný město, proč ho nevyhladíš z povrchu zemskýho, proč trpíš tu Sodomu, proč ji nestihneš ránou morovou, ptám se tě. Vždyť se na ně podívej, Bože, co jsou to za hovada tupí, za nádoby prázdný, dutý, co pak tohle jsou stvoření k obrazu tvýmu, ptám se tě. Je však džbán skutečně prázdný? Fyzika nás ujišťuje, že džbán je naplněn vzduchem, kyslíkem, dusíkem a vším tím, co tvoří vzdušnou směs. Džbán může být zhotoven třeba z hlíny nebo taky ze skla. No toto... Džbán je věcí jakožto nádoba. Něco takového jako nádoba musí být sice zhotoveno, ale to, že je džbán hrnčířem zhotoven. Pane docente, to jsem rád, že vás vidím. Taky nemůžete odolat tomu lahodnému moku? Ale mistře, byl jsem pozván na takovou malou garden party. Tak jdete k panu Krištofovi. A tak jsem si řekl, že nemohu přijít s prázdnou. Bylo mi řečeno, že půjde o takové malé posezení s přáteli. Má se taky zastavit i pan Anton. A pak můžeme vyrazit. Sklenice je vlastně věc, která má totéž určení jako věc džbán. Vás jsem dříve často vydával u Kocoura, teď už tam nechodíte? Ale pane docente, to je hotová tragédie. Ale máme času dost, neposadíme se ještě na jedno. Deca teraz prebíja cez stredovú čiaru, čo v domácich po ľavej strane ihriska a zdá nebude mať úspech. Obrana je tu na priveľa prehustnená. Domáci zahrávajú. Center a gól! Solíny znáte, ale já tam chodil ještě ze starého Kocoura. Tehdy to byla taková stará, ušmudlaná pivnice, jen pro místní hráli tam. Máte tu volno? Zlatý věk nastal, když podnik převzal pan Čiang. Člověk se tam cítil jak v ozdravovně. A speciality. Taliány, Uhera, Šikánská, Moravský území, sýry, Emmental, Gouda, Blaťácký zlato. A jedna z největších specialit pana Čiáka byl pivní sýr, který se zvláštně upravoval. A sice do sýra se dávala sardinka. Ten sýr se malinko osolil, popepřil, trošičku papričky, zalil plzeňským pivem a ten sýr se s tím pivem rozhňahňal do kašovitý hmoty. Až to bylo všechno celý takhle uhňahňaný, tak se to dávalo na litej teplý chleb. U pípy, pane docente Niagara. A dnes pivo neošetřené, všude špína a zvláštní existence. Ale ne, pane Marceli, nemluvím o tomto pohostinném zařízení. Máte pravdu, já si myslím... Starý štamgastů tam nebáchne nikdo. Znal jsem lidi, kteří tam chodili už za první republiky. No, když člověk ztratí svý životodárný pivní sanatorium, je to jako kdyby vyhořel. Kdo to hraje? Nevím, přišli jsme před chvílí.
Ale soudě podle tu našich borců vidím, že se učili běhat u pivovarských valachů. Výstižná hyperbola. Tu si musím zapamatovat. Hyperbola je, nemýlím-li se, množina bodů, které mají od dvou různých ohnisek. Já jsem totiž básník, víte? Co pak se napsal? Nedávno mě vyšla sbírka ve spisovateli a taky tisknu v různých časopisech. Jak pak se jmenujete? Jiří Rác. Jak? Jiří Rác. Mám taky druhý pivo, pane Marceli. Já vím, mistře, ale vám je přece psát nebudu. Já mám totiž smysl pro rytmus a cit pro verš, jak tvrdí kritika. Poslechněte si třeba tohle. Zrození domu. Jiří Rác. Z míchačky pomalu vyhřezl do forem beton, jak vlhký plod z dělohy. Řev aut se rozléhá severním sektorem. Brzy už dotkne se oblohy. Šedý dům. Podoben falutu tišeční. Roztrhav mraky jak opon. Krvavě zbarvenou západem slunečním. A je tu ohlásené střídání. Irisko opouští Moravčí a na město s ním přichází mladý. Bez frází. Bez liry. A též bez nároků na Představte si, že včera zemřeli. Zdi, které strmí jak posvátné menhiry. Pomalu pracují k porodu. Je konec. Navrhuju, abychom dopili a šli. Co tomu říkáte? Víte, já poezii moc nerozumím. A té vaše poezii snad ani rozumět nechci. Kdo to byl? Nějaký spisovatel Kadlus. Kajdušek dostává aj červenú. Tak rozhodca Kristov sa rozhodol, že nebude hráčom tolerovať tieto surové fauly a to je dobré. Poslyšte, co to bylo za člověka? Nevím, tvrdilo sobě, že je básník. A po vás chtěl, abyste ho dílo náležitě zhodnotil. Já to zase nepředpokládám, že ani nevěděl, že jsem spisovatel. Kdo ví, co by po vás chtěl, kdyby to věděl? Třeba, abyste mu domluvil portrét od pana Krištofa. Viděl jsem sice loni výstavu pana Krištofa, ale osobně jsem se s ním nesetkal. Pane, mějte obavy. Určitě budete znát někoho z dalších pozvaných. Tímto způsobem, jak si na přeskáčku, se tady na Malé Straně vlastně známe všichni. Jsme tady taková jedna velká rodina. Zdar kluci. Dobrý den, paní Spáčilová. Dobrý den. No, jak vidno, na staré paní Spáčilové se těžká doba, jak si nepodepsala. Dobrý den, pánové. Prosím, pánové. Okouzlující. No co to? Častokrát jsem obdivoval vaše hájemství při pohledu z hora, ale teď při pohledu zblízka skutečně žasnu. Je to skoro neuvěřitelné. Ona údržba tohoto prostředí dá mnoho práce, sám bych na to nestačil, to je zásluha mé paní. A ty hrozny tu pěstuju spíš pro okrasu. Zasadil jsem je teprve nedávno, ale jak vidíte, ujali se tu. Mají tady dost slunce.
Grazie. Upekla jsem domácí chleba. Jenže trochu moc oblečen. No, toto. Já si na domácí práce příliš nepotrpím, ale myslím, že kapka šampaňského při takové příležitosti nezaškodí. Nedozírné důsledky. A na závěr pár chlebíčků k zakousnutí. Pánové, mohu vám nabídnout? Dámy a pánové, jsme tu všichni, takže vás vítám. Scházíme se jako přátelé, kteří se víceméně navzájem známe. A to na posezení a trochu hovoru. Při té příležitosti jsem si dovolil rozvěsit pár obrázků z cyklu Pocta Janu Nerudovi, na kterém teď pracuji, takže pokud má někdo zájem, podívejte se prosím, dokud je světlo, a pak se můžeme věnovat nerušené zábavě. Neobyčejně čisté. Žádný lidi, žádný auta, žádný balast. Ukažte. No, toto. Je to zvláštní, jak pan Krištof dokáže zachytit atmosféru, která je v tomhle městě zakletá. Ty ulice, zákon. Znám je z vlastního pohledu a přesto. Jen prostor a architektura. Jako by v nich zůstal odkaz těch, co tu žili před námi. Jako poselství pro budoucnost. Aha. Taky jedna vernisáž. To je Jan Fungl, nový malostraňáček. Ten je rozkošný. Třeba se stane malířem a bude malovat Malou stranu. A nebo spisovatel, aby mohl spát do božího poledne. Hlavně, aby nemusel moc pracovat. No, toto. Hlavně, aby to byl chlap. Ať je to třeba popelář, na tom nezáleží. Ale ideál ženské krásy se přece výrazně odlišuje v jednotlivých historických etapách. Takové blondinky úžasných tvarů ospravedlňují existenci ženy v kterémkoliv období. Dovolím si s vámi nesouhlasit. Je obecně známo, že blondinky jsou povrchní. Kdežto brunetky jsou, jak bych tak řekl... Ale užívání těchto ustálených rčení mistře vede k poněkud zjednodušenému pohledu na ženy. Bože, proč trpíš tu Sodomu, proč ji nestihneš ráno morovou, kam se tě? Teď se na ně podívej, co jsou to za hovada tudy, nádoby prázdný, Toto. Heideggerovu úvahu o věci čpánu lze analogicky uplatnit i na věc město. Helena Trojská byla přece blondýnka. Některé historické prameny uvádějí, že byla tmavovláska. Ostatně na tom nezáleží. Stačí troška kysličníku a přitažlivou blondýnku uděláte jí z Havrana. No ale mistře, nechcete přece říct, že paní Růže... No to jsem neřekl. Mimochodem, co soudíte o Heideggerovi? Pardon. Pokud se Heideggera týče, dovolíte, četla jsem jeho úvahu o věci a ta se mi nesmí. Ona každá žena je krásná. Záleží ovšem na mužích, jestli dokážou tu krásu objevit. Přátelé, připravte se, celátko je již do Zlatova.
Strašné. Opravdu strašné. Promiňte, že vás ruším, pane docente, ale nemáte ten pocit, že spisovatel Cadlus ve svých románech líčí ženy, řekl bych, poněkud zjednodušeně? Domnívám se, že ne. Je to realista. Zavolal jste jí už? Za to ona začala volat mě. Ráno, v poledne, večer, samá láska, prosím dámy. Úplná hrůza čínská. Jsem úplný štvanec. Možná si šlapete po štěstí. Ale co pak je mě 20? No, na temeni mám pleš jak mnižskou tonzůru. No, ale to, co vám okolo zbylo, je překrásný stříbrné a vlnité. No, vlnité mám akorát, no, ty se mě vlně jak psí. Ale i takové nohy se dají hladit. Zuby odkládám na noc do skleničky. No a vidím, dámy, že jsem u vás nenašel pochopení. Dámy a pánové, při příležitosti naší malé garden party z vernisáží jsem si dovolil poprosit našeho přítele. No,
toto? Já jsem vůbec netušil, že umíte kouzlit. Frak i cylindr jsem našel na půdě. Po dědečkovi. I hůlku. A karty. Ty karty jsou opravdu překrásné. Jestli chcete, můžete si je vzít. To nemohu přijmout. Opravdu, mám ještě jedny. Děkuju moc krát. Mistře. Ano? Nepůjdeme si vzít ještě do džbánku? Nezvyklé ticho, pane Marceli. Ale musel jsem je trochu sklidnit, pane Kadlusi. Málem se mi tady servali, jestli prý se hraje na Slovensku lepší fotbal nebo v Čechách. Jasně, že u nás. A chtěl jsem pivo. Hele, ty už máš dost. Nechceš mi přinést pivo a jiným ho nosíš. A ještě jim nepíšeš lístek. Hele, ty frajere, komu lístek napíšu nebo nenapíšu, to je moje věc. A taky věc důvěry. A já žádný lístky nepotřebuju. A ty máš 10 piv? No podívej se na lístek. Lístek nemám. A piv mám 9. Babi, já vytáhni ten lístek. Cože? No tady se vytáhni. A jenom dobře, pár piv sem, pár tam. Mně o nějakou korunu nejde, mně ne. Pane docente, ta dnešní mládež nedovede ani vychutnat ten božský lahodný mok. Myslím, že dozrál čas k odchodu. Děkuju, to je dobrý. Děkuju. Tak nashledanou. Naschle. Shledanou. Zaplať a vypadni. Chtěl jsem ještě jedno pivo. Vypadni! Co si to dovoluješ? Já jsem český básník. Musí stěžovat. Básníku jsme viděli. Jo. Podoben falu, tu tišečný, roztrav mraky, jak oponu. Tohle ti nedaruju. Všelijaký agenty a protistátní živly obskakuješ. Ale já to tak nenechám. Dobrou noc. Dobrou. Vypadni, šmejde. Ode dneška máš u mě plot, blbečku. To je všechno kvůli tobě, ty dizidente. Ale já tě zabiju. Skutečný básník zabíjí slovy, pane. No, co to? No. Dobrou noc, mistře. Je však džbán skutečně prázdný? Fyzika nás ujišťuje, že džbán je naplněn vzduchem, kyslíkem, dusíkem a vším tím, co tvoří vzdušnou směs. Naléváme-li do džbánu víno, pak dochází pouze k tomu, že vzduch, kterým byl džbán naplněn, je vytlačován a nahrazován kapalinou. To ovšem platí obecně. Naplňovat znamená z vědeckého hlediska vyměňovat jednu náplň za jinou.
podobně jako džbán, i toto město může být naplněno něčím cenným. Může vyjadřovat skvělý jas, či naopak, jakožto pouhá nádoba dunět prázdnotou a marností.